Takže čau lidi, zdravím vás u svého videa, dneska budu točit Fifa 16, je to demo, originál verzi jsem půjčil kamarádovi, GTAčko jsem točil minulý díl, jak jste viděli, a teďka budu točit Fifu. Napište mi když tak do komentářů, jaké hry byste chtěli, hoďte tam like a jdeme na to. Máme si zápas Chelsea proti Barceloně, sice jsem fanoušek Barcelony, ale tak Chelsea se mi dobře hraje ve Fifě, to je legendární. Pravidla ruka zapnulé, stiším tam trošku zvuk. Ať mě slyšíte líp. Někdo tam žve potom v té hře. OK, jdeme na to. U minulého videa jsem točil GTA 5, tenis. Dneska budu točit Fifu 16, bohužel demo, nebo v originál verzi, jak jsem říkal, tak jsem počil kamarádovi. Tak OK, jdeme na to. Máme míč. William, ano. Sláně a hned pozor Neymar. Vybral jsem si Chelsea, protože mají dobrou obranu. Jak se tam říká, je to autobus prostě. Doufám, že si vybrali dobrého řidiče dneska, nebo to potřebuji vyhrát. A mají dobré protiútoky, ty přechody tam taky mají technické hráče, prostě je tam. Hazard, Costa, William, dobrý hráči. Fabregas. OK, bude to roh? Nebude. To Ter Stegen vykopává, skvělý Fabregas. William by na to měl být líp rychlostně. Jordi Alba. Zatím Barcelona má pozornou obranu, ale pozor, tady jsem chyboval. A do útoku se hroutí Luis Suarez. Náš Hannibal, fotbalový. Diego Costa piqué, no to byl takový zajímavý souboj. Rychlostní, ale ve skutečnosti by asi Costa převálil s tou rychlostí, ale tak je to FIFA. Messi to je rychlostně hodně dobrý hráč. Technicky. To můj oblíbený hráč, takže nejlepší na světě. Rok pro Barcelonu. No a Jeremy Mathieu dává gól. Takže prodáváme hned na začátku. Dobře, nevadí, jdeme na to. Na nulu není nic. Wow. Toto je faul. OK, máme míč. A já jsem tam, no. Ty vole, tak teďka co spálil, tak to je nemožný fakt. Do prázdné branky, what the fuck. Tam jsem taky hodně chyboval v té obraně. Dneska autobus nějak nefunguje. Špatného šoféra jsem si přivedl, no. Tak při tom rohu jsem tam měl hodně vytažený tu obranu. Tak nevadí, napravíme to. Barcelona klasicky tiki-taka, snaží se kombinovat. Další tuč. Skvěle Hazard. Je na žlutou toto. Zatím to nechal tak. Máme zajímavý přímák. Hazard! Je to gol!
Vamos! Nádherný přímáček. Od Edena Hazarda. Stav utkání 1-1. Jdeme na to. Chelsea wanting to get the win today. It won't be too straightforward for them though. Iniesta. Nice return pass. And the attacking now coming from Barcelona. Jordi Alba. Jeremy Mathieu. Pojďme, to je chcípat. Nemám rád toho Mathieuho. Sotva chodí. Požívat fotbal. Barcelona má zajímavý přímá. And it's come to John Terry. He's read that well in midfield to get them on the ball. Kdyby dostal do poločasu gol, tak to nebylo by dobré. Ok, poločas 1-1. Takže poločas máme za sebou, začneme druhý poločas. V prvním poločase to bylo docela vyrovnaný, no Barcelona měla o něco víc ze hry, měla i větší šance, ale dokázal jsem vyrovnat z nádherného přímého kopu Edena Hazarda. Tak jdeme na to, druhý poločas. Dobře, William. To je offside? Ne. Real good contest between these two as they just keep prostě bojovní. Diego Costa. Problems for the defenders now. Škoda. Zase ten odporný Matěje. Sakra. Well, they've been really bursting to get on those players on the bench and one's going to be lucky now. Vanovič, nádhera. Eden Hazard. Piqué. Sakra. On to brání nějaký Barcelona dneska. Iniesta. That is a cheap piece of play to give the ball away like that. Luis Suarez. Back on the ball now, Chelsea. Tvoje šance. Foul. No, spíš takové odstavení než foul. Tam je sundal. Takže mám out. Jdeme na to, pojďme. Chelsea Blues. Diego Costa. Je to gol! Chelsea! Diego Costa, tohle bylo ze štěstím, ale je to tam. Sakra, to už jsem nečekal, že tam není. Je to tam. Barcelona pro nás není překážka. Zkušeně. No ještě oni mají, toto není normální. Ne. Ne. Full offside. Sakra. A nehladí, pojďme. Goly nesnaším, dorážky a tak. Tohle kdyby prošlo, tak to je určitě gol. Oscar.
Nádherný pas na Matiče. Nemá na Matič. Oscar, je to gól! Chelsea 3-2. Ano. Skvělé, Oscar. Pěkně, dokázali jsme jim nasolit rychlou odpověď. Jdeme na to stavět 3-2. Teď už by se měl zahrát autobus na ně. Ale vysunul pressing, ještě by se mohl skorovat. Zaspěli Pepa. Nemanja Matic. Eden Hazard. Nevadí. No, mám otevřenou docela obranu. Skvěle. Hazard. Ano, a máme teďka tu má otevřenou Barcelona. A je to gol! Eden Hazard! Nádhera toto, nádhera. Tak tohle je gol, fakt, gol sezóny, jak co řekl komentář. Goal of the season. To je trefa. Šajkle, tyči. Je to 4-2. Ano, hned z prvního útoku z otevřené obrany dáváme gol. Dobře. No a to už bude asi z toho zápasu všechno. Ještě mám týma. Zkusíme ještě nějakou dalekonocnou střelu. No ještě přijímáček, ještě lepší pozice. Zkusíme to. No, to bylo. Tak na rozchytání gol má. Tak dobře, díky moc lidi za zhlédnutí, toto je z toho zápasu všechno. Viděli jste nádherné góly dneska. A díky moc za zhlédnutí, hoďte tam subscribe, like a sdílejte toto video. Díky moc, mějte se, čau.